nádherný. Autorem dnešní znělky je pan Michal Krásný. Ty jsi především teďka známý od Laca Déčeho u nás. A co v Americe? Známe se, no, jako by jsme kamarádi. Jste kamarádi. No, na to dojde. Myslím, že ještě to nechme chvilku ulečet. Mě zajímá teďka hodně ta Amerika, protože si myslím, že pro většinu muzikantů u nás je to cíl, kam by se chtěli jako dostat, prosadit, a mají o to možná malinko zkreslený představy, jako že to je třeba jakoby jednoduchý, že tam těch příležitostí je hodně, ale ona je tam asi i silná konkurence, že jo? Tak to podle toho asi v jakém městě seš nebo v jakém jako státě, ale ten New York je, to je jakoby nejšílenější město úplně v tomhle ohledu. A ty tam přijedeš s nějakou vizí, třeba něčeho si tady dosáhnout, že jo, vlastně tam začínáš úplně od nuly, a když tam chodíš prostě z klubu do klubu a vidíš jakoby, jak ty kluci hrajou. Ty tam prostě chodíš a najednou se prostě musíš zavírat doma a soustavně musíš prostě cvičit, protože to je, hlavně se musíš učit, to je to, co tady chybí. Tady nechybí jakoby teoretická knowledge a nějaká prostě jako technická pro ty basisty, nebo myslím si jako obecně pro muzikanty, ale chybí tady ta jako celkově ta hudební noreč, jako tady se vlastně na těch školách učí úplný blbosti, který když narazíš na tu realitu muzikantskou, tak se učí úplně k ničemu. Jako jakoby z hlediska té teorie, protože asi praxe, tak jakoby to hráčský, buď to tam máš, nebo to tam nemáš, tak tam cítíš, jako jestli stačíš těm ostatním hráčům, to ale nějaký tom, přehled. To je, jako hele, to je o tom, že prostě ty bys tady měl přijít na konzervatoř, nebo já nevím, prostě na tu vyšší odbornou školu, nebo na něco, měl by si dostat prostě tady list, tady tohle je prostě 50 songů, který si za tenhle rok naučíš, na konci roku ty přijdeš a já si před komisí vyberu tři a ty mi to tady celý zahraješ. Mm-hmm. Tohle se a za 6 let, nebo já nevím, jak dlouho to trvá, ty školy, prostě 4 roky, ty umíš prostě 300 písniček, který prostě umíš. Mm-hmm. A ne, že jako druhý, tak bych to dělal já na nějaký škole, protože to, že ty neumíš ty písničky, to je děsivý. Mně se stalo, já jsem šel na jam session jeden, už jsem to někdy snad i říkal, ale šel jsem na jam session, tam byly všude jenom samý černý a já jsem z toho úplně jako ve vředu prostě, a tam je jam session o tom, že ty se napíšeš na list, napíšeš na co hraješ, a tam prostě to je obrovská show, jo, tam prostě to vyvolávají, prostě nechodím na ty jazzový, jako to jsou ty straight head, to chodím na ty popový, prostě fusionový, takový jako. A teďka ono to i zajímá víc lidí, takže to si to budeme povídat, jo. Je to kvůli těm penězům. Nesmí říkat, jo. Jo. Už nedostaneme nikdy žádnou cenu. Jo, jazzovou, no, mimo jiné víc, čeho vyšel jazz? Z mody, tak dál. A prosím tě, a teďka jdu na ten jam. A takže ty si přišel, poprvé napsal si Michael, jako Michael, a přesně, jasně, na co hraješ, vychodil a v čem to budeš hrát, v tričku, jako normálně, jasně, takhle jak jsem. A teďka tam je to show, že jo, strašná, a tam je prostě úplně brutální zpěvačka, která řekne "Please welcome on stage Mr. Michael on the bass." A ty tam jdeš strašně, co zakopneš ten odposlej, jo, tak první. A všichni jsou takový, mají takový ty ksichty, takový to jako. Já jsem fakt strach, tyhle nervozita, a měl jsem strašnou halus. Normálně jsem prostě přišel na pódium a prostě 7 songů, Alicia Keys, já už si ani nepamatuju, co tam bylo, prostě všechno úplně jako náhoda, že jsem to znal, opravdu. A teďka prostě nádhera, jsem se zahrál všechno, jo, dobrý, a to, a přijdu druhý týden, tak už tam jdeš, víc. Tady jsem mezi svýma, jasně. Čau, Jeff. Čau, Pepiku. Jasně, jasně.
Dobrý den, Martičko. Kávičku, kávičku. Kávičku, díky. Cukříček, kostičku, díky. Však vy už víte. Vy už víte, no. A Bačkory už tam zaparkovaný, že jo? Něco takového. No. A teďka opět proběhne Welcome on stage, Mr. Michael on the bass. Ty už vlastně to tam hodíš už to prostě. Tam, už, jo, to, jo. Už to tam přiskočíš, no. A kabel v letu, no dobrý. A on na mě jako... Lovely day, znáš to? A ty holy shit znáš akorát. No, úplně, a já úplně... Čoči, nevím, a jak už jsme kámoši, víš? Hoď mi to tam! A on na mě, hele kámo, takhle, si nemůžu vzpomenout teďka. Když jsi basista, ty musíš být na první době, ty to, kytarista to tam tu první formu tak jako, objeví a pak to tam... Tam vidíš, jak tam študuje ten aparát, ten efekt, jako, jo, ten delay už je vyladěný, jasně, mám tam ten tap, jo. No, tam ty musíš být na první době, takže ty jsi vlastně... Ty jsi ta zodpovědnost té kapely, a hlavně musíš znát ten groove, musíš to znát, tam nevíš, že mu je, že? No prostě, proběhlo, znáš Love Day, no neznám, tak čau. Takže ti všichni ti lidi, co ti tleskají, takhle na to koukají. A ty jdeš domů. Takže kámo, ty tam cvičíš, tak. Lovely Day byl Withers, ty vole, znám jako pospátku, ty vole. Jo. A to je. Tak si to dáme, promiň, dneska ne, jo. Jakou verzi hraješ? To je Jamiroquai. No dobrý, prostě jasně. To je ona, no. Takže to už umím. Jo. No jo, počkej, ale tak co s tím potom máš dělat? Tak ten playlist není daný, tak to bys potom se skočil z Brooklynu, ne? Ale to je právě, sorry, to je právě to, že ty musíš umět všechno. Jo. Tam neexistuje, hele, zásadně je, že musíš umět to, co vyhrálo Grammy, že jo? Mhm. Protože... Ale tak to je dobrý návod. To je no, dobrý jako návod. Ty musíš znát, co vyhrálo Grammy, musíš to jako jet a pak máš spoustu jiných vodítek, hlavně chodíš, prostě vidíš ty kapely, co hrajou a zase jakoby tak se to moc nestřídá, ale Stevie Wonder, já jsem se třeba tam seznámil s jedním basistou úplně jako Trevor Allen se jmenuje, a tak já jsem k němu chodil na nějaký hodiny a tak a on technicky byl úplně mimo, jo. Technicky jsem mu třeba radil na bezpražci prostě takhle, ale pak přišla řada na písničky. Já jsem byl úplně nepoužitelný. To jako, ten to tak grooval. To tak jelo úplně, sice to držel, jako rozumíš, jo, ale tak mu to jelo a pak říkám, a prosím tě, jak hraješ třeba tuhle písničku? A on, no na to je speciální technika. Jak to říkal, Lovely Day, ne? Lovely Day, no, ne, to nebylo. Jak hraješ Lovely Day? No a prostě tam musíš mít tu knowledge toho R&B a vlastně toho všeho, když to nemáš, tak ty si vlastně nemůžeš s nikým zahrát. A tak upadáš do takových depek z toho, že si vlastně s nikým nemůžeš zahrát. A když přijdeš na ten jam, tak už tam třeba, protože už máš trošku takový strach, protože přece jenom ten zážitek nebyl úplně jako skvělej, tak prostě už na to a píšeš si to a... Ale prostě zase, já jsem třeba plány, víš, 10 písniček za den, že dám jako... Ty. No ne. Tak jsem to stáhnul na 5. To nedáš, vole, za týden máš hlavu jak kaktus, ty vole. A říkám, že co to bylo za song vůbec, ty vole. Takže musíš jako, Laco mi říkal, musíš jednu denně. Říkám, to je málo, to nestihnu. Protože ten základ, abys to tam nějak dal, tak je třeba 300 pade. A to prostě, to je celý rok. Jasně. Ale jinak to nejde, jednu za den, kámo. Jednu za den. A pak máš den, když se na to prostě už taky nemůžeš, jo. Ale prostě je to vlastně životní práce, prostě job tvůj. Trvá to celý život prostě. A pak jsem dostal první hraní v metru. Tam hraješ s punkovou kapelou, tam je prostě snad 9 nás bylo. Dvě kytary, bicí, basa a 4 dechy. Harmonika. Tlak jako kráva, prostě funky. A jenom zjistíš, že to jsou úplně ukrutný muzikanti, s kterými hraješ. A pak prostě třeba ten kytarista Fallen Adam, tak já jsem s ním pak začal hrát i jinde, jsme měli nějaký kšeft a tak. A to je třeba kytarista, který prostě hrává, že jo, třeba s Nathan Townslim, tím bubeníkem prostě, což bylo jako úplně neuvěřitelný, jako konexe se prostě začnou dít z toho, že vlastně žebráš v metru, jako. Basking, jako normální, jako no. A pak mám tam takovou kapelu,
super kluci, to jsou to trošku něco jiného, než jsem kdy hrál. Je to rocková hudba, je to takové, on tomu říká Prague rock, jako progresivní rock, nevím. Takový kytarista a Arjun se jmenuje ta kapela a je to jako super, úplně něco jiného. Strašně složitý kompozice rockový, jako musíš se prostě naučit složitý rockový kompozice. No, ale až se to naučíš a vlastně to celý nějak jako zapadne, tak začne dávat strašný smysl a ty v tom najednou najdeš jako jiný zase ten hudební model, který si užíváš, jiný prostě tlak to má a ty to jedeš a je to super jako a najednou zjistíš, já jsem furt říkal tyhle dítky, jako komu se to může líbit jako, teď to přece nemůže nikdo poslouchat a pak hraješ ten koncert, super jako. Jo takhle, a ono se to opravdu nikomu nelíbí. Ty lidi, no, lidi, jste tam! Takový to. Tam ta uklízečka, jo. Takový to. Jenom tě zhaste a ty. Ty jsi magor, vole. Takový to. Takový to. Ejo! Jsi barbago. Jerk. Tak Aleš vychodil. Já jdu teda na ty vychodilovky, no, jsou to prostě úžasný a to je mě úplně bezvadnej nejlepší bezvadnej na světě. Kluk, krásně vyvážený to je, myslím tím i jako na tobě. Krk je rovnej, super. No, prachce to má. Povrchová úprava bezvadná. Krásná, dřevo je fantastický, určitě hodně uleželý. Co dodat? Snímače, kobyla, abych zase zesměl, no tak sorry. Myslím, že chvíli musíme být vážní, jo, jako, protože... Jo. Jestli celou dobu se budeme řehnat jako dementi. Chvá. Jako dementi, ty vole. No, tak já jsem ho potkal, byl to rok 2006, potkali jsme se u něj v Otrokovicích, mě se líbily ty single cuty a takový ten jakoby tvar fodera, ale nicméně přece jenom jsem na to měl své vlastně specifické požadavky, které by byly přesně na moje ruce a proto jsem ho vyhledal a na adrese u letiště v Otrokovicích jsem navštívil jeho malou dílnu s kytarovými nástroji. Poměrně záhy jsme se začali i přátelit a o něco málo později jsem od něj držel svůj první nástroj. Toto spojení propadlo v hlubokou lásku. Ale ono tak bylo, no. Cože, já mám to vtipný, jako. Ty jsi to někde načet, vole, nebo to? No, tak ono to bylo v nějakém ostravském deníku, myslím. No, ale ono to tak fakt bylo, jak jste řekl. Mm-hmm. Tam bylo super to, že než mi ty basy navrhnul, tak jako tam probíhala konverzace prostě třeba 2-3 měsíční, než jsme vybrali správný dřeva, správný tvar, snímače, všechno. A pak prostě přivezl basu, z který já jsem spadnul na zadek úplně. A od té doby vlastně hraju, to je moje hlavní basa, od té doby na ní hraju a teďka mi postavil tady tuhle novinku, protože na těch letištích to je strašný a ty to furt chceš mít u sebe, že jo? A oni začali dělat takový problémy, že to se prostě nedá. Tak já mám prostě, jednu mám tam, jednu mám tady a lítám jenom s kufříkem. Jasně, jasně. Co je, jaký je rozdíl mezi těma basama? Je tam nějaká, vidím snímače na první pohled, ale i něco jako myslíš dřevo? A tu starou? Jo. Ten tvar samozřejmě, protože jsem chtěl jsem to trošičku jinak. Jasně. A jsou tam jiný snímače, tam jsou, tady jsou Nordstrand, tam mám Bartolini, tady vlastně ten Aguilar je vevnitř, tam je taky Aguilar. Trošičku jakoby jiný hmatník a vlastně jiný krk. Jsme použili jako jinou metodu, ale... Klidně to přibliž. Hele, já tomu... Jo, dobře. Já přece jenom tady hraju na basu. Je to jiná metoda. Já vždycky obdivuju ty basisty, jak oni tam tolik vědějí, ty vole. Vždycky čudlíky, točej se. Takže tohle to je jako flat zone, jako neck, jo, to, ten řez toho dřeva. Ne, on mi to říkal, trošku, on mi to říkal tady, že vlastně ty máš ty léta takhle, anebo takhle. A že když je máš takhle, tak ono to změkčí ten krk a Michale, udělá... máš tu basu obráceně, všim si. Ty krávo! Richard Bono. Kýpány nos a dubre kéta, i sami důda líka zvolili tu, ej, ty důda líka. Akorát on to dělal vždycky v jednom, jako, no.
teďka koukám, že ho máš docela na etiu. Já ho hodně sjíždím. Blbě, jak jsem jako nemotornej, tak do basu vůbec nedám, ale zase jak mám dát ten dar toho hlasu, tak to já napodobím úplně koho chci. No dobře, takže se vrátíme zpátky no, k těm létům. Tak teda zpátky, si to otočím, tak prostě jsou takhle a takhle. Michal, máš to obrátit. Fukt, ty to Jasán. To je snad jasný, ne? To vidíš, vole. No, klasický nahnívák, úřednice, já mohu, vole, zhora, tam šupneš a pak vychodila jako krápa. Takže já jsem byl jasný, ten top je nahnilá kořenice javoru. On má vlastně přístup k strašně krásným dřevům, takže tam si člověk může vybrat opravdu, pokud chce samozřejmě tady tyhle ty jakoby zdobený nástroje, což já prostě chci, že jo, že já to musím dohánět, že jo, všechno. No a nebo prostě mám tady tuhletu, což je prostě jenom klasický Fender Jazz Bass od Aleše. A to je ukrutná jako basa, to je ukrutný nástroj. Je to hezké, na mě to už udělalo několikrát dojem a... No, ono to má ten šmakozní, smradlavý jako... Ona je prostě... No... To je prostě zlobivá basa, že jo, tady tato je taková jako... Taková... No jiná, no, prostě to je jiný nástroj, no. Prostě. Hele, a třeba v Americe všimli si toho, jako, že máš něco jiného, nebo je to přesně takový to, jakoby basáci, co to máš a ostatní z kapely, bofa. Ale to se fakt stává, když to prostě vytáhnu ten nástroj, tak on je samozřejmě netradiční, tam prostě frčí Music Many a Fendry, že jo. Mm-hmm. Tam přijdeš na džem, vytáhneš tohle a všichni koukají, co to je. Je to prostě takový dvousečný, protože ty tam prostě chceš zapadnout jako ten doprovodný basista a ty tam přijdeš tady s tímhle, což prostě vlastně úplně doprovodný nástroj není, že jo. To je prostě nástroj pro kapelu Zlaco Déčim, anebo pro ty moje fusion jazzové projekty, kde prostě hraju sola a doprovody, akordy, skičko a to je prostě jako, ten nástroj takový, jakoby řekněme všestrannější, není to jenom basa. Ale prostě tam po nějaký době stejně jakoby, aby se nevystrašil tady těma... Vymoženostma. Medvědobíka má, jako, jo. Medvědobík. To je medvědobík a to je vinčestrovka. Vinčestrovka, no, protože, ne, ta je na palec úplně, to je zabijácký nástroj na palec. Hraješ palec? Hraješ palec? Bracho, hraješ palec? Bracho, hraješ, a to se stalo ale mně. Kecáš, no, to je tvoje historka. To je moje historka. Protože na tom se taky celo bavíme. Jasně, no, to zase Alšon, že jo, přitáh, ale na jazzový dílně někde jsme přišli do nějaký hospody, já tam měl basu na zádech. To říkal, kámo, ty taky hraješ? Já s tou basou žil na zádech, říkám, jako hraju, no. Nebo on ještě jako, ty jsi taky u těch špidlalistů tady? Žil, tam probíhala ta díla ve Fri. No, jako se mnou. Říkal, a taky hraješ, jo? No, taky hraju, jo. Říkal, a hraješ jenom na lepatu, nebo hraješ na kaču? Já říkám, no, na kaču se teprve učím a tu baskytaru tak trošku hraju. Hraš na lopatu, palec, jo? A hraješ palec. Ej, kámo, bracha hraje palec, ale krutě hraje palec, ty vole. Půjčeš mi to? Ty jsi trošku ostýchal, že jako, jak neznám tě, ale... Dobře, ty vole, pak mě nějaký vyškolil, tak jsem šel s Brekem domů, já i z toho Friedlandu. Jo, nekecej, tam byl nějaký... Tohle tam byl nějaký, který to hrál palec, víš co. A hraješ palec? A hraješ palec, a tak jako klepnu si, víš. A to koukáš, je. To je zvuk, je to zvuk. Teda jedna jako... No, jasně. Je zvláštní, že máš, ne, že by to bylo úplně pravidlo, ale často bývá slipová basa jako s javorovým hmatníkem, že je takový jakoby jasnější. A ty to máš radši u toho palisandru. Nebo jsi to prostě nikdy neřešil, tak to je. Já jsem to nikdy neřešil, prostě koupíš nástroj. To je strašně dobrá basa, vole, tohle je to úplně jako... Ale šita basa se ti opravdu povedla. Mám radost, že jsi říkal, že jsi mu volal a psal a komunikoval jsi s ním 2,5 měsíce a
než jako jste našli tu schodu jakoby v tom materiálu a těch snímačích a těchto těch věcí. U té první basy to tak bylo, ale já jsem to spíš bral jako opravdu nějak intuitivně, protože já tomu vám nerozumím, když on ti začne říkat, no a tady tohleto dřevo je spíš jako takhle a ty už to máš poskládaný v té base, že to všechno už musí hrát jak ty na měsíci, jako úplně. Já tomu nerozumím, ale prostě tam jde o to, že on to udělá a funguje to a, jo. A jestli tam je jiný matník, nebo já nevím, jako, že to je nějaký lepší, když je tam jako javor, no, já nevím, prostě tady mám tenhle matník a ta basa je super a tady mám tenhle a tady je takhle. No. No. Já mu totiž volám tak jako třikrát denně a říkám, ale že prostě já bych měl ještě takovou změnu jakoby v tom. Tady ten pravě. Čudlík. Víš, neměl by tam být mosaznej nebo jako. A to samozřejmě řešíš, že jo? No jasně, tak jako tak to stojí. Aby tam nebyl mosaznej, aby tam byl jako třeba stříbrnej. Stříbrnej, nebo, protože jako on má vliv na zvuk, jako ono to tam přidá trošku jakoby v tom pásmu těch 5-6 kHz, trošku jako víc těch alikvotů. Já jsem si přečetl no, takovou přírušku. Třeba tady mám mosaznej ten hlutej pražec, jo? Ty král. Což jsem prostě nikdy jako předtím neměl, protože tady je ta kost, že jo? Kost. No. Ale jsi musel uříznout kus nohy kvůli tomu. No to má být slonovina, ale tak to je nějak, to už se neděláš ze slonoviny, že jo? To je nějaká náhražka, vole. Oni už nedělají slony teďka, no. Máš jenom jednoho oblíbeného basistu a začneš hrát jako on, tak ty vlastně hraješ jako on. Proto je základ si vybrat nejméně tři. Musíš si vybrat tři basisty a pokud to myslíš na tu basu vážně, brácho, tak si musíš vybrat nejméně tři, ale rok studuješ jednoho, a pak rok studuješ druhýho, pak rok studuješ třetího a ten čtvrtý rok na to musíš zapomenout a když na to zapomeneš, tak seš dobrý. Pak hraješ rok. No, nebo no. Dva. Dva. Tady na to mě třeba otevřel strašně jako v obzor Juraj Griglák, kterýho jsem potkal asi na nějakých 3 hodinách nějak, v rámci nějaký dílny. A on říká, jo, a když stahuješ jakoby toho basáka, tak musíš včetně jako všeho, toho no, zvuku. Samozřejmě, jako, úplně všeho. Ty prostě musíš... ten smracič, co on tam, on nežáh vedle, on to tam udělal jako naschvál, víš, on by se...
No něco, musíš se, když někoho stavíš, tak se musíš opravdu naučit jeho výslovnost, jakoby jo. Musíš se naučit to, jak to on, protože když si stáneš jenom ty noty, tak to stejně furt hraješ, to není vlastně to, proč si to děláš, ty to děláš proto, aby ses naučil prostě ten jeho výraz. Jasně. Ale jde o to, že když se naučíš jenom jeden, nebo máš jednoho oblíbeného, tak pak hraješ jako on. Takže když prostě jsou dva, tak mezi něma tak skáčeš, a když jsou tři, tak ty seš potom někde uprostřed a už vlastně nikdo nemůžeš blíže specifikovat. A už jsi to vlastně ty. Ty. A je dobrý. A oni jsou, čím jich víc je, tak i tím je to lepší. Je samozřejmě. To lepší. No. Aha. Ten první u mě byl Jaco Pastorius, to byl úplně zásadní, že jo? Pak to byl Markus Miller. No a pak jsem objevil vlastně Viktora Wootna, na kterým jsem jako docela vykyt, protože jsem se musel všechny takový ty, znáš takový tohle? Jo, vlastně na tohle to můžu zahrát. Znáš to? Vůbec. To je taková klasická etida vlastně na ten jeho palec, že se naučíš ty... Ty vole, já jsem to nehrál na pětku, já to jsem jenom... A... Kdybych si to připravil... Jsi teďka přivět trošku jako vesmír, no, a tady kouká jako... Kdybych si to trošku připravil, no, já jsem to hrál z koule, tak teda p***, no. Takže Viktor Wooten, no a pak přišel ten taky zásadně něco Bona, že jo? No a já jsem pak najednou začal objevovat, že vlastně nemusím hrát jenom jako basista, že prostě tu melodiku můžeš si vzít od někoho jiného, takže se... Per Metiny, úplně jsem se ztratil v Metiny, pak jsem se ztratil v Marku Sternovi úplně, v té jeho melodice. A tady zase strašně jsem stával jeho sola, na basu úplně, já jsem jel tyho sola. Jak hrál s Breaker Brothers, tak my jsme hráli s Quattro Formaggi, jsme hráli Song for Barry. A tak tam jsem stáhnul přímo jako to solo od celý úplně. A třeba 10 koncertů jsem ho hrál furt, jenom to Sternovo solo. A pak jednoho dne jsem říkal, no to už budu hrát jiný solo. Jasně, přišel Stern a říká, hele, to znám. Hele, to znám, to nemůžu. Jasně. Ne, ne, začal jsem jiný solo a úplně si pamatuju Johnnyho Balka na piano, to jsem hrál. A Johnny úplně jsem začal hrát něco jiného, on úplně. Šťastný, že už nejenom toho Sterna, vole. No a to jo, no, to byla Sterna, anebo třeba George Benson přišel. George Benson, no a pak do toho prostě, a pak se do toho vložil ten můj zpěv, to grákání. Jasně. Který prostě mám strašně rád, jo. No a najednou jsem začal dělat toho Bensona a najednou jsem se prostě dostal přes to úplně. No prostě víš co, děláš si muziku, baví tě to, prostě děláš co chceš a ale snažíš se v tom být jako dobrý, no, prostě musíš prostě makat, vždycky musíš makat, to není zadarmo. To je takový krásný závěr nad tím naším dnešním povídáním, ono se to samo neudělá. Ono se to samo neudělá, no, to musíš makat. Přesně, tak nás koukejte, vypnou, pustit metronom. Jedna věc je ta, že když vám někdo přijde tam a začne vám říkat, že cvičí 8 hodin denně a to je ta největší blbost. Nejdůležitější je cvičit pravidelně. V malých dávkách. V malých dávkách, ale pořád. Jakože třeba každý den si vzít ten nástroj do ruky a cvičit aspoň hodinu. To je totiž to gro všeho. Protože se ti to ukládá a ty si to pořád jako opakuješ a ono si to znovu uloží, opakuješ. Když to, když cvičíš 8 hodin a pak 2 dny ne, tak to je úplně k ničemu. Navíc po těch v 8 hodinách musíš mít svý palice vykrákáno úplně strašně. No to máš vždycky, že jo, jako už po 2 hodinách, když to držíš, tak máš úplně vymleto, a když někdo říká, že cvičil 8 hodin. Ty si říkáš, se podívej do zrcadla. Co jsi tam dělal, ty vole. Ale my jsme tam furt jenom chlame, my jsme tam vlastně nic neřekli, ty vole. No. Ale to vlastně podstatný je to, že jsme představili ty basy, ne? Přesně. Tak jo. Tak čau. Zarec. Nemůžeme mluvit prostě. Můžem. My se vysíláme vždycky po 10. hodině. Já myslím, že jsme tady měli poslat Míšu Noska. Jsem se netrefil. Jsem netrefil na jednu strunu. Ty vole chudák nosáč, ty vole. Přijde. Jo, zdravíme Míšu. Ahoj Míša. On nám napíše něco do komentáře, aby ostatní měli taky možnost jako vědět vlastně. Aby si mohli proč ten pořad přičichnout.
k esenci Michaela Noska.